nějaký nádobíčko. Jo. Nádobíčko na zabití. Ahoj Becky, jak se máš? Ahoj. Ahoj. Miss. Hit or miss, I guess you never miss, huh? Mine! Mine. Ah, pa pa da da. Hey, gotcha. Yeah. Co děláš, kamo? To jsi já, hej, play! Kamo, proč? Jak to, že mě takhle, kamo, odpálil úplně do nič, co? To je skill, to je skill.